Jaké jsou teda ty dlouhodobé účinky na oblasti a jak si poradit s falloutem? Protože není, z nějakého aspektu to není tak strašné a dá se to přežít, ale jsou s tím jisté zdravotní problémy. Ale pravděpodobně ne, že se z vás udělají supermutanti, na to potřebujete upravený typ. Jo, ne to... látky, která jenom ve falloutu. Teďka nejsem si úplně jistý, jestli mám přesně odpověď na to, na co se ptáš, ale při pozemním výbuchu jaderných zbraní, ono těch výbuchů může, ten výbuch může být atmosférický, může být taky stratosférický, nebo řekněme vysokoatmosférický. Každopádně při tom pozemním výbuchu, kdy prostě dochází na ten klasický hřib, který jde dál výše do atmosféry, tak z toho hřibu následně v podstatě padá ten spad. A ten spad jsou v podstatě ozářené částečky, které není dobré dýchat, protože vám to pravděpodobně velice rychle buď způsobí nemoc ozáření, nebo přinejmenším později rakovinu. A to není jako, nic z toho není zdravé pro život. Na druhou stranu, není dobré to dýchat primárně v době těsně po výbuchu, pokud by prostě tady spadla. Já nevím, já jsem na Libni, tak kam by to muselo spadnout? Třeba na Ruzini. Kdyby na Ruzini spadla atomová bomba, já bych tady měl poměrně dobrou šanci, že bych to jako prostě přežil, pokud by to prostě nebyl nějaký car, což by asi nebyl. A asi bych prostě mohl utíct do metra a musel bych to ale stihnout 15 minut po výbuchu. Nebo ne, musel bych to stihnout, ale prostě bylo by dobré to stihnout 15 minut po výbuchu, abych... protože 15 minut po výbuchu začíná dopadat spad. Ten mrak, který jde nahoru, jde postupně dolů. A on jde dolů nejenom samozřejmě v místě výbuchu, ale může jít v místě i mnohem dál od toho výbuchu. A ta radioaktivita, která je ozářené radioaktivní částečky z toho, ten spad, ten fallout, je nejvíce radioaktivní v době po výbuchu. Už hodinu po výbuchu má asi 50% té intenzity, protože prostě poločas rozpadu. No, takže prostě není dobré dýchat vzduch a nechat se ovívat tím spadem v době po výbuchu a je to více méně, je to horší, než to dělat třeba jako 2 týdny po výbuchu. Ten spad právě, krom toho, že teda samozřejmě ztrácí tu potentnost nebo tu radioaktivitu hned po tom výbuchu, jak jsem zmínil, prostě po hodině je to radioaktivitu 50% toho, co před hodinou, tak on postupně ztrácí tu radioaktivitu i nadále. Takže prostě nejlepší, nejideálnější je zůstat v úkrytu 14 dní po výbuchu a pak teprve teda jako výjít ven. Teď se jako teda samozřejmě zeptejte sami sebe, kdo z vás má doma zásoby na 14 dní. Jako v případě, že vám samozřejmě neteče ani voda z kohoutku a takové ty jako další a nemáte tam prostě teplo a tak dále. Já tady prostě třeba, já bych tady prostě nemohl logicky zůstat, i kdybych tady prostě přežil ten prvotní výbuch, protože mimo jiné jsem hned pod střechou, takže by mi se spad hromadil na střeše a dřevo teda jako to moc nezastaví. Takže pro mě nebo prostě spousta jako lidí asi v Praze, pokud by vůbec přežili ten prvotní výbuch, což je taky diskutabilní, tak by museli teda jako odejít do samozřejmě nějakého, buď přinejmenším do sklepu, nějakých dobře jako zaizolovaných, aby mi tam prostě ten spad nešel jako prach skrz okna nebo skrz díry, anebo samozřejmě v lepším případě do metra. A do nějaký míry to tež platí samozřejmě i pro jako lidi prostě řekněme z těch nezasažených oblastí z venkova a tak dále, jo, nebo prostě menších měst, na který prostě ty bomby nepoletí. Ale jako pořád jako je dobré být v tom, nemusíte tam být 14 dní, jo, je třeba dobrý, pokud jste v postižené oblasti, po nějaké době, po řekněme pár dnech, velice obecně, ale jako je taky dobrý prostě poslouchat, co říkají třeba v rádiu, jo, tou dobou asi nebude fungovat, po útoku by asi nefungoval třeba prostě internet a podobní mobilní sítě, ale stále by měly prostě fungovat jako rádia, takže mějte připravený rádia třeba pro tady ty případy, což já třeba jako nemám, takže všichni jsme na to asi tak úplně výborně připravení, jak se dá očekávat, ne moc, ale řekněme, že prostě máte to rádio připravený a tam vám říkají, že prostě pokud jste v oblasti, já nevím, Lipník nad Bečvou, kde jsem prostě já třeba byl před týdnem, tak je dobré odjet někam jinam, protože Lipník je zasažený tím postupujícím mrakem z toho výbuchu, ale třeba Brno není. Jo, takže prostě pak je dobré, a pokud vám prostě řeknou, jeďte 3 dny po výbuchu, tak je dobré jet 3 dny po výbuchu nějakým funkčním ideálně autem, než tam být prostě 14 dní. A jo, záleží prostě velice jako samozřejmě na okolnostech toho případného výbuchu, jestli to bude jeden výbuch. Tak to není se takový jako zásadní, nebo je to samozřejmě obrovský problém, obrovská tragédie, ale můžu vám přijet lidi zvenku na pomoc. Pokud prostě by
A tady bych se hádal. Můžu vám přijet speech, než pokud prostě bude bombardovaný v celý okolí, jako jo. Kilu, no, doplně, že i ta pomoc je složitější, i při tom jednom výbuchu. No, ta pomoc je složitější samozřejmě, protože když si to, ale porovnáme si to třeba s nějakou přírodní katastrofou, řekněme třeba se silným zemětřesením, které může mít třeba podobné třeba jako účinky na třeba na tyjo, stav budov, řekněme, tak v podstatě i po takovýhle katastrofě máte nějakým způsobem funkční IZS. Jo, byť třeba v nějakém omezeném režimu, ale furt jako jsou nějakým způsobem funkční. To znamená, jakmile ustane ten, nebo i kdyby třeba vybouchla normální bomba, nebo kdyby třeba proběhlo nějaké zemětřesení, záplavy, cokoliv, tak jakmile ta věc jako se dostane z toho bodu té kulminace a začne to opadat, tak se vám rozjedou ty záchranné operace. To znamená, že přijedou, že jo, záchranky, se hasiči, policajti, začne se to utklízet, armáda a spol. A jako když jste třeba schovaný a přežili jste tu katastrofu jako takovou, tak už se máte tam tu pravděpodobnost, že někdo přijede a někdo vás zachrání. Ale jako v případě toho jaderného výbuchu, řekněme, tak tam vlastně jakoby zasažená je celá ta infrastruktura a jednak ještě s tím braje aspektem toho, že vlastně celá ta oblast je v podstatě zasažená tím spadem a není možný se tam jako lehce pohybovat. Což znamená, že pravděpodobně, když to přežijete, ten samotný výbuch, tak opravdu jako čekat, že někdo přijede a jako třeba v nejbližších dnech a zachrání je relativně jako lichá naděje, nehledě na to, že to má jako samozřejmě spoustu dalších dopadů. Vy třeba, když jako tam bude spoustu lidí, kteří vlastně po tom výbuchu budou nějakým způsobem jako přeživší, bude spoustu lidí, kteří budou zranění mimo tu oblast, i jako toho přímého zasažení. Protože s tou bombou jde obrovská tlaková vlna, která smete ještě v obrovské oblasti spoustu jako lidí, takže bude spoustu zraněných i mimo tu nebezpečnou oblast, který zaplaví nemocnice, který to přežijou a který jsou třeba v jiných regionech. A v tu chvíli zase, a což zase už se takovým tím efektem motýlých křídel provazuje dál a dál, protože v tu chvíli zase, když máte zahlcený nemocnice a zahlcenou IZS-ku, jakákoliv další nehoda v dalším okolí se jenom nabaluje do toho kotouče, takže ono opravdu jako ty dopady to jsou obrovský a tak proto budeme doufat, že se to nikdy nestane. Tak, já už to utnu, protože sám jsem už upadal do lehký deprese, tak když jsem to říkal, takže... Máme to jako o něco depresivnější, druhou část, tak ta minulá část byla taková optimističtější ode mě, že je malá pravděpodobnost, že se to stane, protože prostě stále existuje prostě riziko, nebo ne riziko, stále existuje. Doktrína je taková, že pokud by došlo na jaderný útok z jedné strany, tak prostě přijde protiútok z druhé strany a tím pádem prostě žádná strana nechce realizovat útok. Což je pravda a což mě prostě trochu po večerech uklidňuje. Na druhou stranu jsme zároveň v situaci, která to vlastně nikdy během klasické studené války nebyla. A která prostě trošku víc jako mě znervozňuje. Dnešní kontext jaderných strategických jaderných zbraní prostě je odlišný, než prostě to byl kdykoliv dřív v tom, že těch hlavic je výrazně méně. Rusko i Spojené státy mají momentálně, myslím, aktivních jenom nějakých 1500 hlavic. A 1500 hlavic znamená mnohem menší počet raket, protože každá z těch raket má těch hlavic několik. Takže reálně se bavíme o tom, že Rusko i Spojené státy mají jenom nějakých 100 až 200 pravděpodobně aktivních raket s těmi hlavicemi a pak jako jsou nějaký další tisíce hlavic ve skladech, jo? Ale ty nejsou prostě připravený k tomu, aspoň momentálně, samozřejmě za 5 let třeba to může být odlišný, ale momentálně určitě nejsou připravený k jakýmukoliv nasazení. A což ale říkám, znamená, že prostě jak na jedné, tak na druhé straně studené války, no tý současný teda, i toho konfliktu mezi NATO a Ruskem hypotetického, počet těch raket, které jsou připravené k odpalu, je relativně malý, což právě může snižovat takovou tu u některých, jako třeba těch generálů a strategů, takovou tu mez toho, že třeba by to nebyl takový problém zaútočit preventivně na tu druhou stranu, oni by to třeba nečekali, aby bychom třeba většinu těch raket mohli, protože jich fakt nejsou tisíce jako za studené války, my bychom je fakt mohli vyřadit dřív, než oni by to byli schopni odpálit a my bychom to mohli vyhrát. To je velice nebezpečné jako myšlení, ale prostě těžko se s tím nějakým způsobem
říká, že to, ne, že to nejde. Zvláště prostě dneska, kdy máme prostě stealth bombardéry, kdy máme prostě drony, kdy máme nějakým způsobem aktivní zpravodajské služby a kdy, já nevím, existuje i nějaký limitovaný jaderný deštník, tak jako nějaké riziko tady prostě je a tady to riziko, který tu je dneska, nebo který prostě toho dnešního hypotetického konfliktu, pořád je to hypotetický konflikt, jako neznervozníme se víc než nezbytně nutné. Ale jako to riziko tu je úplně jiný, než to bylo prostě, já nevím, v roce 92, kdy se rozpadal Sovětský svaz a lidi byli nervózní, jestli to nezhodí. To byly prostě mnohem větší arzenály existující v těch strategických silách. Zároveň prostě je to úplně jiný riziko, než prostě v tom roce 62, kdy naopak ty arzenály byly mnohem menší. Ale většinou z nich byly bombardéry a minimum z nich byly rakety. Dneska většinou z nich jsou teda jako rakety. A zároveň prostě všichni jsou z toho jako trochu víc pořád nervózní, protože se to nečekalo, že to bude tak rizikové nebo tak vážně ta situace, jako nyní je. Když se prostě otevřeně mluví o, ne odmluví, ale už jsou prostě jako činy naprosto zásadního ekonomického vzájemného znepřátelení, jsou naprosto zjevně tedy jako činy jako vojenského charakteru na Ukrajině a jsou i naprosto zjevné jako zásobování ukrajinské armády, že jo, zeměmi z Evropy ze zbytku, jo. Takže prostě nikdo tady s tím úplně jako nepočítal, že to bude v takové současné situaci a říkám, to prostě vede k určitý jako u mě nervozitě, že i když jsme to přežili mnohokrát v minulosti, tak prostě to riziko dnes je nedulové, že se něco semele. Zároveň další prostě jako věc je, existuje i určitá, řekněme, při té jaderné válce, nebo při té doktríně sebezničení, existuje určitá idea, že prostě je to binární situace. Buď to na sebe zhodíme, anebo to na sebe nezhodíme. Ale tady existuje nějakým způsobem i, řekněme, riziko toho, že může dojít nějaká slamová taktika a bude se to prostě tomu se říká eskalace k deeskalaci, že prostě jedna strana třeba zhodí bombu i na moře jednu nebo na jednu základnu a bude jako tím dávat najevo, my to jako myslíme vážně a to buď teda povede další eskalaci, nebo doufujeme samozřejmě deeskalaci, jo, ale prostě jako říkám, přiznám se, že prostě jsem nervóznější, než jsem byl před 8 dny a se může lecos a musíme samozřejmě doufat, že to neznamená, že se to stane, ale asi je dobré jako o tom vědět. A je dobré s tím alespoň jako s nějakým doufujeme nenaplnitelným scénářem i počítat. A to ještě teda, to se by stálo za doplnění, že samozřejmě vystřelení jaderné zbraně nerovná se její jako zaručené dopadnutí a exploze. Že existují určité systémy a způsoby, jak zneškodnit, lomeno sestřelit a jadernou bombu ve vzduchu? Dnešní deštníky mají tak 50% účinnost toho, co je známé, a ten americký deštník, a mají, myslím, snad jako jen desítky protistřel, jo, který jsou připravený snad, myslím, na Aljašce a někde v Bulharsku, Rumunsku, nebo tam někde v tom okolí, co mi se to vždycky plete, omlouvám se teda samozřejmě Balkánu. A možná snad i někdy v Americe, ale to jako, to si, krom Aljašky. Ale jako prostě to není ten systém není designovaný k tomu, aby se byl schopný vyrovnat i byť jen s dnešním ruským jaderným útokem plnohodnotným. A on je designovaný k tomu, aby možná zvládl sestřelit jednu, dvě rakety z Iránu, pokud na ně vystřelí 10 raket svojich, no proti raket. Já samozřejmě jenom jako aby nebylo daný, že jakmile to je vystřelený, tak je konec, že se to dá jako s tím se něco dělat. Ale zase existují ty hypersonické rakety, ty nosiče a to už je pak problém, ale... Já už vám téma jaderný zbraní utnu, protože zatím, co měla Laďa hlídat čas, tak teď tak se rozkecal sám. Ještě bych teda pomalinku to přepnul, ať se pohneme i nějaký ty geopolitice a případně moderním technologiím, které dneska válku provází, ale zatímco použití jaderných zbraní je tak trošičku červené tlačítko, do kterého se snad i podle prohlášení Rusů nechystají. Prakticky podle nejnovějšího prohlášení řekli, že to nám řekli proto, aby bylo jasný, že to můžou říct, ale že než rozhodně... My jsme ti zlí, kdo tam prostě jako s tou najednou dělá, že by to udělali. Abych to možná řekl něco trochu optimistického na závěr těch jaderných zbraní.
Trošku optimistický. Napovídej. Jako dneska můžeme asi cenně říct, což prostě bylo vytýkané, že jo, prostě západním zpravodajským službám minulou středu a dál dozadu, že to prostě přehání. Dneska můžeme říct, že zcela zjevně měli velice dobré informace a velice hodnověrné informace o tom, že se opravdu chystá ruská invaze na Ukrajinu a že to prostě není jenom cvičení a prostě jako zjevně se nemýlili. No, je dobré zpravodajské služby pochválit, když se to teda jako stane. Což zjevně naznačuje, že mají nějaké informace zevnitř Ruské federace, nebo minimálně ruské armády, což naznačuje, že kdyby opravdu Rusko nějakým způsobem stalo eskalaci jaderného charakteru, tak by to asi pravděpodobně měli, no, tak by to měli určitou šanci zjistit. Mm. A minimálně to prostě opět vynést na veřejnost, při nejhorším teda jako třeba učinit nějaké jiné kroky, které si obtížně teda nějakým způsobem jako představují, ale představit se dají.